Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího dílu z Vovka. A jistě víte, že je to z série Hunter Story, protože se to podle určitě i z popisku videa. A taky jistě víte, že je to díl 20. A pokud jste viděli minulý díl, tak víte, že jsem skončil přesně tady na tom koberečku, nebo jak bych se to dalo možná nazvat. A tím pádem jsme udělali level 24. A jak vidíte, zbývá tady už 5% do 25. A já si hodím BGčko. No to se asi, tyhle, to se asi, jo, ABčko se jde. Abych ještě stihl na 24 zajít, protože vlastně jsou už 20 až 24 a pak 25 až 29. Takže, abych pak na tý 25 se tam nebyl s 29, že už asi tolik hodin. Aha, ono už se rovnou jde, sorry. To sorry. Jasný, počkejte, já si jenom dismiznu peta. A to z jednoho prostého důvodu, protože chci asi radši toho raptora. Protože mně přijde, že je lepší. I když teda ho už mám od levelu 1. Ale já jsem něco říkal a teď už si nepamatuju, co přesně. To je blbý. Co jsem to říkal? Ty, že to fakt nepamatuju. Jo, s těma VGčkama, že vlastně nechci na tý 25 se chodit už 29. Protože prostě už jo, jsou silnější a teď na 24 tam můžu mít třeba vidět tady borca 20. No a pak už bych tolik chodit nebudu, abych taky něco jde na expo, protože za 20 dílů udělat 24 není úplně jako bych řekl nejúspěšnější. Si myslím, že se to dá zvládnout mnohem rychleji, kdybych jakože třeba dělal jenom questy. Tak si myslím, že bych to na pohodu jako dal prostě rychleji. No a máš smůlu, goldmine je můj. Ty vole, ale já chci aspoň jednu věc, teď já se tady budu defendovat. Počkat, oni jsou jen tři, no tak to dáme, ne. Třeba aby tady měl nějaký, no borec přišel, no tak to zkusím. Doufám, že teda joinou nějaký lidi. Tři, čtyři, no prdele. Jo, dobrý, nějaký borec. To by se mohlo, a já si musím ještě zapomnout sopky. To by se mohlo nějak zvládnout nakonec. Doufám, že jich není pět. O prdele. O dobrý, nás je taky pět. Prdele, ty tady na mě dva vlítnou, že já už to úplně vidím. Borec, jeden, kurva, druhej. Do prdele, Hunter. Tyve, já nedám oba. Tyve, tak počkat. Teď bys hodil ten pavu, kurva. Dělej, běž tam. Prdně zlikviduju Huntera, protože ten je na dálku. To dám, ne? A pojď, spamuj. Dobrý, Hunter je zlikvidovaný. Ty vole. Ne, to jsem nechtěl, kurva. Kurva, ne, dopí. Já jsem kokot. Proč jsem kliknul pětku, když jsem chtěl čtyřku? Do prdele. To je fail. Kurva. No nic, no, teď s tím se nic neudělám. Prdele. Kurva. Huntera zlikviduju. Jestli si říkáte, komu jsem říkal nazdar, tak je to psovi, který mě tady teď hrozně zdraví. Nevím proč. Protože já jsem doma už docela dlouho, vidíte, je 19.59. A dneska jsem nikdo nebyl, takže jsem jako celý den doma, takže nevím, proč mě zdraví, ale to je jedno. Na tom přece vůbec nezáleží. A já se teď budu věnovat Vovku. Jinak teda už děkuji za vaši podporu ve videích, to jsem zapomněl jako poděkovat, protože už se na mém kanálu objevilo pár odběratelů a to jsem rád, protože určitě mě to podporuje v tvorbě videí, jelikož kdyby nich se na to nikdo nekoukal a všichni to dislajkovali, tak to by mě pak už ani nebavilo. Takže za to díky a mě to taky baví natáčet a jestli vás to baví, tak to je jedině dobře. No, to je tak asi, co jsem chtěl říct, no. Proč jsem to, ty. Dobrý, ten je mrtvej. Táhni. Pete, běž po něm. Dělej, jsi tady? Ne, jde po mě Hunter. To první dele. Ne, uteč.
Ne, ne, ne. Ne. Dělej za podělej. Yes, yes. To byl hrozný boj, teď jsem to klikal, já vím, kde byl. Uf. Přežil. Hej, Borec, mi chce něco dát? Díky. Díky, jakomu poděkuju. Takhle? Jo. Okej. Okej, paráda. Počkat, Pet má nějaký to, no to jedno, tady režim nebudu. Jsem rád, že jsem dal toho blbýho Huntera. Hezky mi vedem 4-0. Dobře. To vypadá dobře. Počkat, toto jsem si mu strany nezašel, tak co, jak to vypadá? 3 killy, jeden mrtvý, jo. Jde to, no. S pomocí teda tohohle borca. Tyhle, my máme 5. Lol. Tady to nikdo neumí hrát. No to počkejte, já si chci taky nějakýho borce zabít. Kolik zbývá? Dělej, já tě zabiju ještě. Dělej, kámo. Kámo. Já se omlouvám, a vy jste teď asi viděli trošku větší střih. A trošku dobrý můj fail. Protože... Radši ani nebudu říkat proč, protože jsem zapomněl vymazat video a Frap se prostě vypnul, protože jsem měl málo místa na disku. Takže to nevadí, odtnejím, co jsem, myslím, že to tam střihlo u nějakého BGčka, že jsem tam něco někde zabíjel nebo něco takového. Já fakt nevím, to se jako fakt omlouvám, ale já se tam, no můžu za to, jo, ale tak, jenom z části. No a tak, že teda, co jsem udělal? Je, že jsem byl v tamtej jeskyni, tamtej, jenom, a jen jsem tam pozbíral nějaký něco na zemi, nějaký kraviny na zemi, takže jste o nic moc nepřišli, jen jsem tam prostě sbíral, jo, jinak to BGčko samozřejmě skončilo, jsme samozřejmě vyhráli, a tam, tady v té jeskyni, jsem sbíral pár těch kousků, a teď jsem dostal další quest, zabít 5 tady těch velkých borců, jo, a 30 těch elfů, malých, v podstatě, kdybych to nazval. Takže jste zase skoro nic nepřišli, takže si myslím, že v pohodě. Se omlouvám, už se to stávat nebude. To je trošku fail, no. Jsem si to neuvědomil, že jsem zapomněl vymazat. Myslím, že to nevadí, já jsem tam byl jenom prostě v jedné jeskyni. Když to představíte nějak. Violet trap. Okay. Tak a tady na to je potřeba nějaká speciální taktika. A to protože... Proč se tam pustím Peta? Ne. Peta na toho, jasný, na velkýho borce pošlu Peta. Tak, teď Pete sem. Tak. Kde zabij? Ježíš Maria. Počkej. Tak by to nešlo. Hele, moc tady na mě nedávej nějaký svoje ty. Já nevím, co to tady dává. No, dělej. Ty to s těma kořenama běž někam. A to nemám náladu. Ty to mě dává nebo co? Kdyby mě nedával ty kořeny, tak to je... No. Super, mrtvej. Kdyby mě dával ty kořeny, tak je to v pohodě. No, kdybych to byl třeba s mejčem, tak nedám ani jednoho, takže můžu být rád. Hele, a tady máme borce. Ještě Peta dohýlujem. Nebo on má full? Peta, ty jsi nic netankoval. Ty vole. Peta, když jsem mu dával už talenty. Oh my god, tak se mu dáme. Životy nepotřebuješ, armor nepotřebuješ. A tak spí to, tak okej. Okay. Spítírám. Tak. Astrek, ty vole. Počkej, Gilda už udělal level. Gratuluju. No to je jedno, já jsem chtěl tady něco udělat, jo.
Co jsem to chtěl? Jo, jasně. Tohle si dáš, že budeš prostě dávat, no. Tak, teď to odzkoušíme, jestli to funguje. Proč to nedáváš, když jsem ti řekl, že to dáváš? Oh my god. Fakt s těma pitama je zábava, musím uznat. A pokud to je jenom na serveru, tak je sranda se serverem. O, zabhal, dobrý. Na koho ty jdeš? Tady na borc, tak ok. Já budu střílet jenom steady, protože stejně když... Jo, je to jedno zatím. Není to moje? Není, ok. Počkej, ber nějakého, který má full. Který má full. Tohle to nikdo nemá full. Tak ber tohle. Tak, ber ho. Pojď, ber ho. Sakra, on teď po mně půjde, co? Počkej, to jsem nechtěl. Jsem chtěl ten druhý spell, ježiš, já jsem lame. Jsem úplně noob, prostě. Okej. Okay. Ty borce běž ještě. Raptor ne, on umře. Dobrý, už umřel. OK. Hej, to si děláš srandu, ne? Teď jsem trošku zažraný do boje. To si děláš... Proč po mně jich vždycky jde 20? Oh my god. Jsou jednoho. Táhni svýma kořenama, ty vadí, že jsi mi dal dost. Táhni. Kam chceš jít? Ty vole ne. Ty vole ne. Ty vole ne. Hm. Já vím, že to mám nabindovaný na shiftu. Ne. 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 Tohle je hrozný, tyjo, tohle kvěstění. To mělo za úplně na palicu. A proč mám kombat jako? Ach jo. Ach jo. To je teda den dneska. Od Pety to bys jim taky dávala to. Ne, tyjo. Vyzmi z něho. Tak, tohle, uživo. A proč máš pořád omega kombat? Ne, nejsi už v kombatu. Dej moment, pet, ok. Tak ještě ho vyhlej, ještě pojď. Slyším do jiné oblasti, tady už mi to úplně leze krkem a už jsem tady myslím možná ale pět dílů, tyjo. Ale musím ještě dodělat tenhle hloupej questík. Tak to ty dodělá samo. Lootovat ho nebudu, stejně tam hovno má. Ne, borz mi to veme, že jo. Dobrý. Borec mrtvej. Další borec mrtvej. Co pak z toho padlo? No tak to vemu. Počkej, já chci taky ale tady borca. Proč mi to všichni jako berou? To jsou na mě zlí hrozně. Shift 1, to se čumíš, co? Jo, sorry, že teď nemluvím, já z toho nějak nevěděl jsem, co bych měl říkat. Ale každopádně, jestli tady 20 minut teda je pravdivý, což asi nebude. Protože to video bude asi trošku kratší, já vůbec nevím, jak to bude vypadat. Netuším. Ale to pak uvidíte, no. Sám to pak uvidím, no, v tom střihu, jo.
Tak, borec tady. Ale že tak asi, no. Jako mě řekni, kam ty pete jdeš. Pojď sem. Ježíš, tebe zabij. Pete, pojď sem. Sem ti říkám. Oh my god. No a běž po něm, že jo. No teď už po něm běž, že jo. No tak. Když si dám třeba tuhle kravinu, by byl mega epic. No to jsem čekal. Jasný. Přivděníčku. A pojď. Čtyřku, pětku. Tyhle se třeba zpomalač. Moc nekástí jako kamarád, že jo. To si děláš srandu, ne? To si děláš! Ne, já nechci dva do videa. Já vím, že jsem utekl daleko, ale tak jako... Kam asi jako Hunter mám bojovat s ním? Jejíčko nebo co? Ne, já vím, dobře, to byla moje chyba. Oh my god, to má tak hezky to bylo rozehrané. Ten debel mě to musí zkazit. A vyhýluj. Jasně, zase běž po mně, že jo? A zase mě uteče, ne třeba? Vole. Ježíš, když jsem dal, já si tohle musím taky nabindovat, to nemůžu klikat jako kokot. No sláva. Nebylní elementály už nikdy. Víc. Zrovna, že jsem dneska nějaký to nasraný, protože... Ale to bych asi neměl být, protože pak se na mě někdo nebude koukat, ale... Protože prostě mě to nasralo všechno. Prvně, video, vole, zapomenu to vymazat. Pak tady debilně uteče z range. A už jenom mě nebojí to Oceanville tady. Jsou tady 10 dílů. Ne, to přeháním, já vím. Prostě by to chtělo změnu. A já chci ještě elfíky. A teďko netuším, že jsem... Když mi to tak zahrval. Ježiši, nechoďte po mně, já na vás náru, fakt nemám. Ani na tvoje kořeny náru nemám, věříš mi? Díky. Teďko nevím, co jsem chtěl říct, 25 se chcou jít, že jo? Z toho netalo, nebo já netuším, jak se to čte. Ale to jsem nechtěl, jsem chtěl jít. Co to jsem chtěl jít, Nordzen? Jsem chtěl tam zkusit jít, přece jsem tam expil párkrát už, ale nebylo to jako moc krát. Takže tam chci pak jít. Co asi ty za barce? Retripalám, paráda. A já to asi ukončím, protože se vás to asi moc nebaví, když tady jenom rvu. A nadávám na něco. Nebo bych ještě dodělal aspoň ty elfíky, když už elfíci objevte se. A nebo se kouknu, kdy můžu peta trojku. Až na 42? Neberte mi ho. Můj. Sakra. Můj. Jo. Započítalo mi to už jen 7. Už jen 7. A te bude ty demente čekat. Jo, a co jsem tenhle díl udělal? Zase jen jeden level. A pořád na stejném místě. Ty mně přijde, že těch 25 minut je hrozně krátký, nebo 20, nebo nevím, kolik to natáčím. To přijde prostě, že je to hrozně málo, jako. A točím kamerou, točím a nevidím žádnýho elfíka. Tam nevidím elfíka. Kamaráde, ahoj. OK, díky. Ještě 6. Tamhle jsem viděl jednoho. Tamhle, výborně. Tamhle, počkej, dělej. Val tam. Ty už táhni, já tebe už fakt náhodou nemám. Proč skáčeš dopředu, když je to spel, že uskočíš dozadu?
Tohle je fakt moc. Tohle je fakt moc. A tohle už fakt nemám, teda. A se jdu zabít toho elfa. Kolik mám vůbec range? 40 yardů? To je hodně. Tak a pojď. OK. Tak to sedím, že to vyšlo tak jednoduše. Paráda. A už jen tři. Borce. A ty nechal, proč nedáváš ten dash, když jsem ti říkal, že ho dáváš. Tak mi se tady z čeho třeba. Já bych to dal jako sem, ale já nevím, jak se to přesně dělá. Třeba místo stay, to stejně nepoužívám. Ne, já nemůžu, musím se udělat. A ono se to dělalo nějak v makrech. Ježišmarja, to je makr. A ňu. A teď nevím, jak to bylo přesně. No, ale nejde, že o to tady. Nevím, jak se dělá taková ta debilní hvězdička. Tady ne. Šo. Tak se přepíná klávesnice. Ježiš, teď to byl nějaký divný zvuk. Jak se dělá ta hvězdička? Jak se přepíná klávesnice? Já vím, jak se přepíná klávesnice. Na anglickou. OK, už to mám. Takhle. OK, takhle. Vždyť jsem to přepnul. Si ze mě tady zase někdo dělá prdel, že jo? Ne, já to dělat nebudu. Já bych se to akorát zbláznil. To udělám někdy potom, až to najdu, protože nebudu to tady v díle se strapňovat. Že to nevím. Nejsem až tak zkušený jako hráč, že jo? Ne, počkej, mě to vykiluje, dopr. Hele. Nechci. Ne. Deviance Games Hello, no nazdar, no. Teď moc nemám náladu na, jako zdravení moc. Mám náladu akorát. No se tu spawněte, já potřebuji už jen dva. No a borcové se tady spawnou v... Ale už jen dva. To zapomeň. A je to moje. Běž někam. Tady. Tady odsaď. Teď si to vybírám já, až to tady bude. A ne, že mi dáš partu. No a ono je to trošku lepší, protože to, se to bude přičítat obou, že jo. Takže ono je to logický. A já jsem to aj čekl, ale já bych rád ty elfy jako. A pak ukončím díl jenom ty elfy. Oh my god. Ježišmarja, jak dlouho tady budu čekat. Nemám rád čekání. Nemám rád čekání. Nemám rád čekání. Někdo mi to říkal, tak si počkáš. No, kdybych s ním byl v partě, tak tady ty dva, co zabil, by byly moje a já už bych to měl hotový. Ale jsem debil, takže jsem to zapomněl. Ah, borec, ne, to už nestihnu, sakra. Tam je borec. Stihnu to? Stihnu to, dělej. Ne. OK, nestihl jsem to. Kdybych vyjel dřív. Aspoň, že jsem v partě, když tak on něco vykiluje, tak...
To by... Tak. Jo, co započítaj mě, no. Ach, jo. Že jsem to měl střihnout, to video. Ty jako já, ty jo. Hele, počkat, já udělám 26, když to odevzdám. To je paráda. To je paráda. Se těším. Se těším. Ne, prosím tě, ne. O tebe náladu nemám. Hele, juhu. Tak, dobrý. Elfíka máme. A ještě jeden elfík, jeden elfík. Pojď elfíku. Prosím, elfíku. Elfíku. A bav se to. Ještě jeden, já už nevím, co mám říkat ve videu, dělej, objev se tady. Dělej. A tak mezi tím budu... Ježí, doufám, že mám zapnul ty zvuky. Kde to je? Options. Ne. Jo, jo. Dobrý. Ne, borec jednoho zabil, že jo? A mně se to nezapočítalo. Ne. Dobrý. Dělej, dělej. Ne, to nestíhneš. OK, nestihl jsi to. Borec ho zabil a já jsem na to už zapomněl. Teda já jsem byl moc daleko. Juchu. Juchu. Juhu. OK, já to mám, díky. Díky za help, a já to mám. A valím odevzdat quest a valím udělat level 30. Teda, no, kdyby 30, no. On má follow. Evo. A mě zase tady otravuje tady ten velký magor. Dělej. Parej. Parej ode mě. Super, díky. Jebo čas zase follow dava neměl. Protože já už je nedělám. Já už jdu dělat tam ten quest a tu budeš strašně nadšený. Jebo če fakt ne. Ti to někde zal, já tě tady někde zalaguju. Třeba tady. No, no. Smutný, viď. Ne, ono se nezalagovalo. Sakra, jak ho mám zalagovat? Takhle. Ne, to opravdu nezalagovalo. Sakra. You are in combat. Sakra. Sakra. Ježíš, tady je 35 minut, to už bude hrozně dlouhý, sakra. no, takže jako, jakže? Ať prostě na mě follow klidně má, mně je to jedno. Ale už asi nemá. A pokud si na to příští díl vzpomenu, tak vám slibuju, že půjdu do Strangletonville, CTV, nevím, jak se to přesně vyslovuje, a je mně to jedno. A už půjdu teda konečně expit do jiný oblasti a doufám, že to bude trošku lepší. A jinak teda se omlouvám, za to, že jsem ten díl byl takový naštvaný, protože já beru asi, co beru tohle. A že jsem byl naštvaný level 26. Paráda. Jsem byl takový naštvaný, protože mě naštvalo i to video, že prostě jste to neviděli, že já jsem chtěl mít všechno na kameře, ale tak snad vám, to jsem prostě tady, to jsem přesně v té jeskyni a sbíral jsem tady ty prostě, co to bylo, tady nějaký ty prostě kraviny, no, nějaký tady ty na zemi ležící. A já se teda s vámi rozloučím tak stejně, jak jsem teda se loučil minule. Doufám, že vám to nebude vadit, akorát teda mám v podstatě o 2 level víc, když jsem předtím měl 24, ještě teda v podstatě o 1, ale v podstatě o 2. Záleží, jak to každý z vás vezme. No. A taky se s vámi rozloučím, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud se to vydrželo teda až sem, tak jste dobří. A gratuluju vám. A jinak teda děkuju, pokud teda, jasně, pokud jste to viděli, jsem, tak se to samozřejmě zhlédli. Když se vám video líbilo, tak určitě můžete dát like a
Jestli nemáte odběr, tak odběr, protože že jo, budu natáčet v nejbližší době videa. Ždurák. To je jedno, ten mě prostě nevyruší, protože já tomu chci doříct. A nebo můžete zanechat nějaký pěkný komentář, třeba jestli se vám videjko líbilo či ne. A já se teda s vámi loučím, až můj pec zabije teda tohle duráka. Výborně. Tak vám řeknu, ať se máte a si užíváte. A uvidíme se u dalších dílů a i u jiných sérií, takže čau čau.